No a zdravím všechny cimíry a dezoláty a upíry a všechny naši šváby a tak. Velmi zajímavý článek z roku 2013 se mi dostal do rukou. Pavel Herman. Víte, tohle je už, co jsou to disidenti? Disidentská práce. Tohle už může se považovat za disidentskou práci. Jako samizdat. Samizdat protirežimní. Podívejte se, co nám píše. Komunisté údajně kradli a nic nevytvořili. Zde jsou některá fakta. 48 až 89 období poválečné až do změny režimu. Dynamika růstu, průměrné tempo ročního růstu v procentech národního důchodu bylo od 50 do 59 7,8%. V roce 80 až 89 1% užitého důchodu, 7,5% a 1,5%. Nebudu se do toho. Osobní spotřeba 5,3 a 3,2% růst. Souhrnný ukazatel hospodářského růstu. Teď společenský produkt socialistické Československo v letech 50 až 89 se zvýšil 6,51 krát. To je hodně. To je hodně. Podle závěrů Nevařila vzrostl v Československu do roku 89 majetek, čili národní jmění, to, co patřilo, no nic, oni to asi vysvětlí. Na zhruba 3 biliony KČS by tam mělo být. Tedy více než 7,5 krát. Podle jiných údajů 7,2 krát, z toho v České republice 5,8 krát a na Slovensku 11,4 krát. A to při pětinásobném zvýšení úrovně osobní spotřeby obyvatelstva ve srovnatelných cenách roku 89 a po odpočtu o potřebu blablabla. V pamětech Štrougala toto hodnocení ještě je úplnější. Koncem 1948 bylo v ČSR celkem 750 miliard KČS základních prostředků, včetně zásob a nedokončené výstavby, pak zhruba 400 miliard tehdejších korun. Tohle to všechno násobte minimálně 10. Jo, jako český, abyste měli představu. No, oni kdy tam tučím to násobí 5, ale OK, to je rok 2013, nezapomínejte. Což i 10 je málo na dnešní poměry. Když jenom za poslední 2 roky máme inflaci souhrnnou, já nevím, tam někde 40 a víc procent. Takže od 13. za 10 let, když míra inflace byla někde průměrná za 8 let, co já vím, 3-4%, tak si to vynásobte. 8, no to nemůžete úplně násobit, ale jenom abyste měli nějakou představu. Takže tak asi. Tak, blablabla, nedokončené výstavby. Koncem roku 89 měla ČSSR včetně nedokončené výstavby zásob základní prostředky v celkové hodnotě 5,178 miliard KČS. Majetek tedy vzrostl 6,8 krát, blablabla. Z toho 65 až 70% bylo ve společenském, státním a komunálním vlastnictví, zbytek převážně v osobním, hlavně rodinné domy a části v družstevním. Všechno bylo český. Tyhle všechny peníze byly český. Vyrovnané státní hospodářství, všechny tyhle věci, majetky, všechno bylo v českých rukou.
Československo mělo vyrovnané státní hospodaření, vyrovnanou platební bilanci, vyrovnanou obchodní bilanci, nebylo v podstatě zadluženo, včas splácelo dluhy, včetně úroku. Hrubé zahraniční zadlužení dosáhlo kolem 7,9 miliard dolarů, to je asi $500 na obyvatele 7500 KČS. 89. Státní banka Československá měla k dispozici 105 tun měnového zlata v ceně zhruba 15 až 17 miliard. V té době ty ceny bylo 89, to znamená miliard KČS. Stát měl v státní bance k dispozici na hotovosti asi 85 miliard KČS. Finančních rezerv. Kolik jich máme dnes? Kolik zlata máme dnes? Tohle to všechno zmizelo. Tohleto násobte 10 opět. Tohle to všechno zmizelo. Stát, republiky, kraje, okresy neměly žádný vnitřní dluh, pozice státu, bla, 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 po bankovním obchodním úvěru do zahraničí byla aktivní 23 miliard korun, to, co jsme my, no nic, to je jedno, co jsme půjčovali. Sýrie, Irák a Egypt. My jsme půjčovali. Banky a podniky neměly žádné rizikové úvěry. Koncem roku 89 výše úvěrů nesplácených činila jen 700 milionů KČS. Polistopadový režim převzal finanční aktiva ve výši asi 85 miliard KČS. To je tohle, co tam bylo tady. 85 miliard a k tomu asi 10,7 tun zlata. Byl to majetek rentabilní, který vynášel kolem 10% z vloženého kapitálu, výborný zhodnocení vložených peněz. 89 vykázalo Československé národní hospodářství zisk asi 150 miliard KČS. Dnes by jeho hodnota byla na výši 7 až 8 bilionů KČ, pokud jde o samotnou Českou republiku asi 2,1 bilionu v 89. Jo? A v dnešních cenách kolem 10,5 bilionů, to násobí 5. 2013, tak jak jsem říkal. A tak dále na kraje obce připadalo nejméně 1,4 bilionu a dnes by to bylo asi 7 bilionů. Co by za to dali, že? No a vzestup průmyslu za 40 let 13,5 krát vzrostl průmysl. A jenom za poslední předlistopadovou pětiletku průmyslová výroba vzrostla o 38,5% a zemědělská o 13,5%. Stavby elektráren 48 až 89 začali jsme na 2625 MW vyrobených elektřiny a končili jsme na 10násobku. Skoro. Velmi rychle byla dokončena elektrifikace obcí k bla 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 železnice a tak dále. Elektrifikace začala v 55. A pokračovala v 60. do roku 80. Všechny železnice byly elektrifikovány. Taky domácnosti někde v 60. tuším byly elektrifikovány kompletně. Nebo já vím, tam na nějaké výjimky někde v Kotěvulkách. Zemědělství se orientovalo na potravinovou soběstačnost zásobovaný potravinami mírného pásma. Byli jsme soběstační. Mohli jsme vyvážet do zahraničí. O tom jsem mluvil 1000krát, jak je důležitá ta potravinová bezpečnost, soběstačnost a energetická. Nic z toho nemáme dneska. Nic nám nepatří. Ani zemědělství, ani energetika, nic. Nula.
Deficitu tropických produktů a nepotravinářských zemědělských produktů zmírňovaly vývozy cukru, sladu, chmele a piva. Víte, i ty banány by byly, kdyby nám to někdo prodal. Jo. Hodnota souhrnného ukazatele zemědělské výroby, hrubá zemědělská produkce v 89 vzrostla od 70 do roku 89 ze 79,5 miliardy na 108, tedy o 36,7%. Z toho živočišná výroba z 43,9 miliardy na 63 miliardy neboli o 45,5%. Neuvěřitelné čísla. Výroba jatečných zvířat se zvýšila od roku 70 do 90 o 52%. Výroba mléka za stejné období o 50%. Od roku 90 do 2010 tato produkce stejná poklesla ze 106 miliard na 68 miliard. To znamená o 35%. Dneska to bude víc než 50%. K dnešním stavu. Mimochodem, v roce 2010 ta produkce byla nižší než v roce 1936 před válkou. To je šílený. To je... Před druhou světovou válkou jsme dokázali vyrobit víc potravin než dneska. Řešení bytového problému zajímavý. Problém zděděný z první republiky a okupace Německem, se myslí. No a bezúročně mladým rodinám byly poskytovány bezúročné z části odepisovatelné půjčky podnikové, dokonce vám půjčili mladomanželská firma vám půjčila dál, podnik vám dal byl a tak dále. Počet bytů od roku 1946 do 751 000 zrostl na 2 938 000 v roce 80. To znamená, že to máte, já nevím kolik, 4krát, přibližně 4krát od roku 46. Nevím, kolik bylo obyvatel Československa v 46. Předpokládám, že jich nebylo 15 milionů jako v 89. Ale že jich nebylo, ale že nebyla 1/4 obyvatel, to jsem si jist. To jsem si jist. Možná, že byla, nevím, že bylo v zásadě 15 milionů, 1/4, to je o kolik? 1/4 z 15, no 4,3, nebo počkejte, jak to počítáme, 4 miliony, tak to nebylo, 1/3 je 5. Tak to zdaleka není tak, takže 4násobek bytu bylo k dispozici přibližně stejnému počtu obyvatel, nebo plus minus pár milionů, který jsme končili v 89., 46. No, dejte mi chvilku. Takže to bylo kolem 14 milionů, takže obyvatel někde tam v těch letech, kde těch bytů bylo 751 000. A tohle je ohromný nárůst. Do roku 80 pouze. Neuvěřitelný. No a dnes bydlí většina obyvatel země, 2/3 v bytech postavených za socialismu s ústředním vytápěním, bla, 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 voda, všechno a tak. No a v 75. bylo postaveno 10,3 bytových jednotek na 1000 obyvatel
v roce 80 téměř 9 a v roce 85 ještě 7 bytů a rodinných domů na 1000 obyvatel ročně. Nájemné činilo podstatně méně než 10% průměrného příjmu. Zkuste si spočítat, kolik vám dělá jenom bydlení, kolik procent vám z platu, čistého platu, kolik vám dělá jenom bydlení. Situace dneška hospodářství ovládají zahraniční vlastníci v rukou skoro celý bankovní sektor, pojišťovací sektor, 2/3 obchodních činností, nejméně 40 až 50 až 60%, celý výrobní sektor. Rozhodují nejméně o polovině zaměstnanců, daleko víc, 75% vývozů, víc než o polovině zaměstnanců tutově, 75% vývozu a až 90% dovozu, což je i v našich vlastních, jakož i u našich vlastních úsporách, třeba teďka důchodcům, kdy si mají, co můžou vybrat ze svého spoření, že? Tam ty novelisti ve vládě naší, pro zahraniční banky pracující. Tak v roce 2007 bylo odvedeno na ziscích, dividendách a za práci nerezidentů 360 miliard KČ. Pravda, část toho by byla zpětně reinvestována, aby jim přinesla ještě větší výnosy. To je to, když víte, a to je stav roku 2007. To zase vynásobte. To je to, co vám říkají, jak se vyplatila Evropská unie. Nijak. To je to, co nám tady vzali. To, co nám berou každý rok. To jsou stovky miliard, ne už víc. Ne, jestli ještě můžeme počítat v miliardách, a ne v bilionech. Ročně. Nárůst zahraničních dluhů. V současnosti došlo k mimořádnému nárůstu zahraničních dluhů, vzrostly na 1,3 bilionu v roce 2007, asi na 6600 USD na obyvatele, proti 89. nárůst 13krát. Jo? Tady je pak taková zajímavá tabulka. Komunisté kradli, zde jsou fakta, tohleto, ty prostředky, instalovaný výkon jsme si řekli, a tohle je porovnání 48 a 89, jo. Výroba nákladních aut 48 let, to první číslo, v roce 48 7 000 a v 89 50 000, obuv 64 a 120 000, což je dvounásobek přibližně při stejném počtu obyvatel průměru. Jo? To je vyrobeno, ne všechno, co je ještě dovezeno, jo? Prosím vás. Autobusová síť 44 000 km ke 300 000 km, letecká síť 18 000 něco kilometrů k 124 000 km, přípojky 386 000 telefonní, jo, ke 4 milionům, chov hovězího skotu 3 663 000 kusů ku 5 000, jestli je to trojka, jestli to dobře vidím, ku 5129, chov prasat 3 miliony ku 7, divadla, vydané knihy 44 ku 105, počet lůžek 8,9 ku 12,6 lůžka na 1000 obyvatel, jeden lékař na 1158 obyvatel v 48. a na 270 na 89. Ten systém zdravotnictví byl neuvěřitelně dobrý. Neuvěřitelně. Škoda, že tam není školství. Neuvěřitelně dobrý systém zdravotnictví, který zničili, rozkradli. Jako všechno. No a
kanalizace 39 versus 64, plyn, bla, bla, nic, tam nebylo nic, 48. těžko porovnávat. A průměrná délka života v 48. muži 61,5 let, 89. 68 a ženy 66,1 let v 48. a dnes v 89. 75. Nic se nezměnilo. Tyhle čísla, pokud vím, zůstaly. 68 je průměrná průměrná délka života i dneska pro muže a 75, tuším je, možná 76 je pro ženy, pokud si to pamatuju dobře. Tak jenom abyste viděli, víte, ta masírka těch všech imbecilů a ty naše univerzity, které už nevzdělávají lidi, ale tyhle ty pitomce, ty liberální paka, na různých genderových, klimatických a hovno studiích, cokoliv, co tam studují, který se nikdy neuplatní v životě, jenom v nějakých zase neziskovkách na oblbování další, víte, jako ta pyramida. Vychovali jsme si politruky, Soros Jugendy, a ty budou dál indoktrinovat, ale v zásadě nic nevytvoří. Neziskovka nikdy nic nevytvoří, nikdy nic nedá jako obyvatelstvu, jenom problémy. Čest výjimkám, kteří se doopravdy starají třeba o děti, o nějaký starší lidi. Všechno ostatní jsou jenom podvod. Nasávají granty, nasávají vaše peníze, perou prachy a kradou pro vládu a pro politické strany. Tak to je. A dělají za cizí peníze zahraniční osvětu, aby zás udělali idioty a kolonizovali vás, nic jiného. A tyhle všichni pitomci z těchto humanitárních kravin nic nevytvoří a se umístují v zásadě do těchto hovackých, debilních, všech nímanských neziskovek. Takže takhle, víte, je to mýtus, oni si to nemůžou pamatovat a dál tvrdí, jak komunismus nás ožebračil. Naopak, ty vlády po 89 byly neumětelové, v podstatě každá z nich. A v 89. převzali celý ten československý, celý ten stát ve velmi zdravém stavu, neuvěřitelně zdravém stavu, bez dluhů, s výrobou, se vším. Jen to rozprodali, to rozkradli. Miliardy, ne miliardy, biliony. Biliony ukradli. Biliony, to vám říkám. Si myslíte, že kde jsou ty prachy? Gratuluju. Tak, a dál se krade. Dá se kradet. Si myslíte, že nás neukradli tyhle naši západní nejlepší kamarádi, tam Němci, Američani? Tak a za spolupráce všech vlád, které jsou od 89. Je to jedno, kdo tam byl. Je to jedno. A 30 let posloucháte jenom to, jak komunismus nás omezil. Prosím vás, ano, omezil nás možná, kdyby byly ryby, víte kde, tak nevíme, no nic. Kdyby nic neplatí, kdyby možná bychom byli na úrovni dneska Francie, nebo Německa, nebo koho, kdyby. Nic takového není, je historie a je daná. Moje taková za socíku laťka sociálního bezpečí byla někde ve 2 metrech. Laťka možnosti výdělku záleží v jakém období, jdeme úplně v těch 50. někde na půl metrech. Ale bezpečí bylo ohromný. V podstatě jste vydělával tolik, že měl jste zajištěnou práci, vydělal jste tolik, že pokud jste nebyl totálně asociál, tak jste nesklouznul. Jako uživil jste rodinu, normálně jste žil, koupil jste si tu nějakou Škodovečku, Trabanta, Warburga, co já vím, nějakou herku
A v rámci možností se cestoval tam, kde vám povolili. Západ nebyl povolen. OK, tohle to bylo, ale najet jste se, postaral, uživil rodinu, měl jste fantastickou starostlivost, zdravotní školství jste měl, všechno zdarma. Neuvěřitelná sociální jistota, 2 metry laťka. Pak se to měnilo tak, že laťka sociálního těch jistot zůstávala v podstatě až do 80. do 90. tam se to změnilo. Zůstala takhle vysoko a ta možnost výdělku se zvyšovala. Nemluvím o výdělcích těch papalášů, když jste byl předseda družstva a jste tam kradl, nebo v masně, nebo zelenině, nebo v vexlách, jo? To jsou extrémy. Ale ten průměr zvyšoval tu laťku, dejme tomu k té sociální jistotě, k těm 2 metrům to dotáhl někde v tom závěru někde na metr. Možnosti výdělku. Dneska, potom se to úplně změnilo a možnosti výdělku šly úplně nahoru. Dejme tomu, když výdělek vyšel do ty 2 metry, naopak se to celý otočilo, tak v 90. ta sociální jistoty se dostaly někde na půl metru. Jenomže v 90. léta a pak 2000 to byly poslední léta, kdy byly tyhle ty ohromné možnosti, kde jste mohl zbohatnout. Nebo můžete jít dneska, ale pro průměrného nebo tou většinu populace. A pak nás zaškrtila různé regulace, daňové kontrolování, všechno tyhle ty hovadiny. No a ta laťka těch možností, těch výdělků, myslím průměrně pro ty lidi, je dneska na polovině. Z mýho pohledu oproti tomu těch 90. těch 2000 je dneska někde na metru. A sociální jistoty jsou na zemi. Na zemi. A jestli uklouzne mladá rodina nebo důchodce nebo cokoliv, je na dlažbě. Je na dlažbě. Ty sociální jistoty jsou 0. To bezpečí jako těch mladých rodin a bude se toho zhoršovat. Podívejte se na Ameriku, co tam se děje. Podívejte se na západ, co se děje. Podívejte se do Belgie, do Bruselu, kolik je tam bezdomovců, kolik tam spí lidi na ulici. Úplně se to změnilo a říkám, jako ty možnosti vylétly někde v období, to bylo období možná 20 let. Od 90. do 2010, tak nějak. A pak už to 2006 bych řekl, ale OK, dejme tomu 10, těch 20 let. A dneska ty možnosti výdělku jsou daleko jinde, ani ne poloviční, jak byly. Takže no nic, vynikající článek, frajer je, možná, že to dneska by byl brán jako dezinformátor a propagandista a už možná, že ho budou stíhat pomalu, disidenta Pavla Hermana, ale musím říct, fantasticky udělaný článek. Ne, že by socialismus byl dobrý režim. O to nikdo netvrdí. Já to netvrdím. Měl svoje věci, které byly fantastické. Měl věci, které byly vyloženě odporné. A kapitalismus má fantastické věci a má vyloženě odporné věci. Je to jiný systém, jiný smysl, druh života, si myslím já. Jinak lidi mysleli, měli to jinak v té hlavě. To vidím, nebo je vidět, když se bavíte s těma starýma lidma, kteří to porožili naplno, když mluví o tom, jak žili jinak, jiný cíle, jiný motivace, jinak to bylo. A mnohým, myslím si, že se stýská po tom, nejenom to, že byli mladí v tom období, ale myslím, že se jim stýská po tom, že to bylo daleko ličtější, nebylo to tak individuální, nebylo to tak odporný, jako je ten kapitalismus, měli větší jistotu a měli podle mě větší soudržnost někde těch lidí byla. Nevím, no,
Popřemýšlejte, možná, že to vidím blbě, napište mi, pokud máte jiný pohled. Držte se a zase se uslyšíme.